sportovní přátelé. Já jsem vám chtěl dnes říct krásný den. Bohužel nám takhle prší, ale čert vem to počasí. Hlavně, že se nám podařilo tento krásný areál dokončit. Hlavně, že se nám podařilo to, že tady budou jak naši školáci, tak naši sportovci sdružení ve fotbalových a atletických klubech mít kde sportovat. Takže všem přeji, aby nám to počasí, aby počasí bylo lepší a lepší, a samozřejmě žáčkům přeji krásnou hru. Jsem ráda, že vás můžu přivítat jménem vedení školy na našem krásném zrekonstruovaném areálu. Poprvé se tato myšlenka objevila téměř před 13 lety a provázely jí velké problémy. Nakonec se podařilo problémy překonat, všechno úspěšně dokončit, a proto tady dneska všichni stojíme a společně se radujeme. A věříme, že se nám společně podaří zrealizovat i druhou etapu rekonstrukce. Děti tímto zvu, aby našli cestu do sportovního areálu, a věříme, že tady dlouho nezůstaneme sami. Byli bychom rádi, kdyby se tento sportovní areál stál součástí barrandovské komunity společenského života. To všechno si od toho slibujeme a moc se na vás na všechny těšíme. Děkuji. Tohle vaše nový hřiště. Je tak velký a dá se na tom hezky běhat. Je to velký, můžu tady trénovat a hrát fotbal, a že tady mám zápas. Že tady můžeme běhat, kde chceme, a že s tím můžeme hrát na jakýkoliv hry.